Protože já už to úplně vidím, už to úplně tuším, že se ty blbci a blbkyně všechny zasekly u těch dveří a teďka nebudu moc zdrhnout, takže budu muset prostě... Nějako teoreticky on by to pak šlo, že jo, nějaký odvolat díky těm příkazům, ale jak říkám, teď to tady prostě radši takhle projdu. Jakože s uložením. Ty vole, je tam, no jo. Vypnul jsem ho, nebo jo. To nevypadá úplně. A dáme rychlý předběhnutí. No to nebylo moc rychlý. Ty vole, kolik jich tady je? Zbláznili jste se? Halo? Halo, jako kdyby mě aspoň šli pomoct, halo. Počkej, to něco vyzkouším, má to uložený, takže když tak to ještě pak budu hrát s to uložení, ale teď schválně, jo. Počkej, já doufám, že to tak není, jo. Doufám, že se jenom mýlem, ale... No, protože to tak musí být, protože kdyby šli za mnou, tak si ty dveře otevřou přece, ne? A no, vole si tady prostě všichni vole zasekli, ucpali to tady, vole, ani ho tam tím neproleze. Je mi to úplně, no jasně, už to vidím, no jo. Co? U někoho střílí přes dveře? Halo? Tak jako ty vole, co to je? Počkej, ale pojďte mě následovat. A teď vás všechny, ať stojíte. A teď už se jako teďka nedostaneme, jo? Halo, jako co? On to nejde otevřít, protože tam zase tady ten blbeček. Ten to tady prostě kazí. Ten mě prostě nedá se tam dostat, takže... Co? Jako to mi neříkej, to mi nevráv, jako že... Halo? Ty vole. Tak já mám jinakší plán, jako to je celkem chyba, ne? To je celkem chyba, když nemůžu otevřít ty dveře. Jak se tam on dostat, když nemůžu otevřít dveře? Kurva, co? A jako já ho nemůžu vypnout, já ho prostě přes ty dveře nejpnu. Počkej, teď mi tak napadlo. Nevím, jestli to bude fungovat, ale mohlo by. Ale jo, já ho vypnul asi, jo, fakt vypnul. Teďka tady u těch dveří nikdo není, takže proč to nelze otevřít? Proč to nelze otevřít? Řekněte mi to! Hele, týpku, ty Lukáši, nevím něco, já jsem to zapomněl, to tvoje příjmení, sorry, je to takový netypický příjmení. Ale prostě, jestli se ti tohle to stalo, tyjo, tak mi určitě napiš mi, jestli se ti to třeba podařilo jakože nějak jinak dostat, nebo prostě tam ještě nějaký cesta, teďka nevím, já bych to taky mohl vyzkoušet popravdě, ale tak tady to vypadá evidentně jako dobrá cesta, že jo? Ale jako vidíš to sám, že to nejde, takže já to prostě musím dát z té uložené hry. No tady ještě rychle zkusím takhle probnout, jakože projít. Ale ty, co to je za chybu, ty vole, nevím, jestli to tak má být, jakože, že už prostě není cesty zpět. To má být prostě jakoby stěžení. Ano, to je prostě chyba hry, ale to já vůbec nemám šajnýř. A já bych se to celkem rád dozvěděl, to je funkční, už není. Ale že to šlo, teď to nemá ještě vzít. Jakože to tady teda úplně moc nevidím. Jo, vlastně tady ta druhá strana jenom. To ještě žije? No, to je mrkev už, co? Tak tady to má se asi těžko dostanu, že jo? No jo, takže hele jo, ještě jsem se tam uložil, takže znovu, dám to tam o to uloženýho tadyhle. A budu to prostě dát tady odsaď, no, dokud to prostě nezvládnu, že bude tady možná pak asi zrychlování a tak. Ale každopádně teďka mi napadlo, jak tam budu teďka nabíhat, takže bych tam fouknul jednoho krysomíra. Počkej, to vlastně mu tady odsaď, já jsem tady trošku skrytý bojovník. Vem si krysáka. No, uvidíme, hele. Jo, už jdou. No, jenom jednoho, a to bylo úplně k hovnu. To bylo úplně na prd. No, to jsem měl střel, by si mě třeba ani nevšiml. Dobrý, takhle by to takhle se mi krásně vykosil, prostě bez toho, aniž by mě nějak kolikrát zasáhli. Tak by to dobrý, já to teďka tady budu furt ukládat. Prostě já vím, jsem trotl lamka, ale prostě já to musím teďka uložit. Protože viděli jste sami, že jsem prostě přes ty dveře nelze stoupit znovu po druhé. Ne! Ne! Přebíjení zrovna teď, ne, takže teďka se rychle přebíjí, tak se to načte, rychle přebít. Měl bych to stihnout, měl bych tam mít tu prodlevu. Takže ho nem, přebíj to! Ono to nelze přebít! Ono to nešlo přebít! Proč to nešlo přebít, kurva, proč? Já budu z toho zase dneska vyčerpaný. Protože co to tady lítá? Proč tady lítají kužely? Ty vole, tohle mi nedělejte. Ještě se dotknu touchpadu, proč ne? Tohle mi nedělejte. No tohle nemám srdíčko. Já to dám ještě jednou, já teď budu potřebovat životy, takže já to dám ještě jednou a přeměním si rychle na spalovače, nebo na něco prostě, co bude nejblíž tomu a vypnu ho.
Doufejme. Rotačák, no, jsem si vzal tu správnou zbraň. No jo, vypnul jsem ho, ale vypnul jsem ho, není si nač stěžovat. Vemu Krysomíra zase, Krysomíra, položím ho. A jdu to tam probrout, no to tady probrout. Takhle, jak to, tak se to tady, jak se tady věci mají. Kromet furt, jasně, to tam se takhle k němu dostanu. Mám takhle vypnout, nebo radši ne. Počkej, než tam takhle ještě probnout, to si sama nahoru se podívám, než jak to tady vypadá. Tady mám koukám droida. Na koho to střílí? Tam jsou někde ty dveře, ne? On prostě... nevím. To jsem úplně nezničil, co? Tak, snaha byla. Já teda nevím, já zkusím asi ho vypnout odstřelovače, no tak nějak. Tenhle to odstřelovačko bych ho mohl vypnout, možná. Na záležitosti, že se vůbec uvidím, že jo? No, tam je celkem skrytý. A jo, dostal to. Kolik mi ubral? O, nějaký ten malý život, tak jo, dobrý, hele. Vememe si M16 asi. Budeme zase kousek dál teda. Co? Halo? Jo, jasně. On byl na střeše. No jo, to mi zase ubral, jakože celkem dost. No tak jako ne, nějak ho extrémně, že jo, ale ubral mi prostě, to já úplně neuvítám. Kurdy se tady fakt nemůžu opěvit asi pravděpodobně. A toho droida teda to nevím, jestli ho teda vypnu. Že střílím vůbec ty kamery nebo ne? A on furt střílí tam tyhle, nevím proč. Ty tam jsou jakoby jeho baklažáni, tam jsou jeho stvořitelé. Tak proč střílí do nich? No já jsem čekal, že už mě zase oběhne. Ksako, tady zase nějaký spalovač. Nebo to je ten droid. Ale stejně, to je ten dron teda, ne droid, ale dron, no, teď mě vypnul. Tak tohle dámy a paní, tady si, jako zanadávám hodně, vyčerpám se tady nějaký hodně a bude to zatraceně těžké, no. Jak to tak vidím, já to tak pozoruji. Ježiši. No jo, teď jsem to zas podělal, protože jsem se zas dal špatně, vybral jsem si krysáka místo rotečáku. Tak tohle bude zase jednou mise, která mě tyhle vyloženě, ale vyloženě nasere. Tak, já to tady uložím znovu. Tak já to tady uložím znovu. A půjdem se zkusit dostat dále. I když nevím, jak to dopadne. Poněvadž prostě nevím. Spalíme tě. Na popel, schoříme všichni spolu na popel. Zas mi stihnul ubrat. Tak kolik mi nechal? 72 jako předtím, výborně. Já se na to napiju. A asi to tady uložím. A nevím, teďka jestli teda... Možná nejít likvidovat tím, jakože krysákem, toho zkusit ještě proplout znovu. No a teďka nevím, počkej, teďka nahoře, a tadyhle nahoře bude ten dron, nebo to není tadyhle ještě? Počkej, teďka nevím. Tady nahoře to právě... To je ono, že jo? Je to ono. On furt střílí. To je dobrý, to je moc dobrý, protože si mě nevnímá je. A když si mě nevnímá je, tak mám volnou ruku. Takže můžu vybíjet, ale nedívá se furt, se nedívá. To je dobře. A ani nedívá vůbec. Je tady prostě takhle střílí se tam do toho... Nevím prostě do koho střílí, prostě ať si tam prostě střílí. Pojď hovnu. A já se tak proplížím tamhle blíž. To je hlava, no není, ne, to asi není hlava, no není. Proč přestal střílet, to přebíjí jakoby, asi jo. Ale já to tady znovu asi takhle uložím. A teď bych mohl fouknout. Že co je, no proto. Bych mohl fouknout nějakýho Krysomíra. Tady bude uložení, tady bude taky uložení, ty jo. Bych mohl fouknout Krysomíra, abych ohlídnul situaci, abych proskoumal terén, jak se občas říká. Jdeme to proskoumat, doufám, že mi nevypne. Takže tady mají dvě kulometní hnízda, jo. Obsazenými dvěma chlápky, dobrá. A dál tady nic jakože není, jo. Takže to je celkem takový klidnější patro. Dobrý, pokoukneme se na to další, co tady zde je. Tady není nic.
Tady není fakt nic. Tak hlibový. Chtěl bych, tak jo, teď tu asi... Ježiš, to je hrozný. Jak nemůžu mluvit. Ne, počkej, ještě ne, ještě tady, že takhle probnu. Jsem chtěl říct, že bych je zlikvidoval už, že bych je zkusil vypnout tím krysomírem, ale to nevím, jestli by vyšlo, že bych vypnul barva. Spíš to tady ještě takhle probnu, ale... Jdeme dalšího drona. Další drony, abych to upřesnil. Takže tři drony, no. To tady začíná pěkně, a ještě jeden kulomet. Jo, ale není obsazen, takže dobrý. Takže kvůli jsou tři drony. Teoreticky bych... Jsem se fakt podařilo to, tak bych je mohl... Vím jako... Zase utíct, ale jsou tři, takže... To úplně nevidím dobře. Takže musím se dostat asi sem pravděpodobně, že jo? Protože tady máme dokonce i tu... I tu... kuličku, že nám to sem ukazuje. Takže jdu správně. Což je samozřejmě jasné. Tak jo, ale jdu vyprout, zkusit vyprout... Ty šulinky, protože teďka si nemůžu moc dovolit. Riskovat, že mi uberou, takže teď zkusím aspoň jednoho vypnout krysomírem. Aspoň toho jednoho. Jo, to je tady až. Já jsem se zříkal, že jsem tady oběšel tolik pater a nic se ne to. Nepočkej, koho můžu vypnout? Tady toho nejdřív, ten mi tady může zavařit. Nejvíc. No a on tam vlastně střílí furt ten, on tady furt je ten, tady ten blbec. Teď se ke pruser. To je celkem pruser, ale já musím dát si do ruky něco, s čím budu moc tak nějak jít rychlejc. To je takovou na taktiku, kdyby mě teďka střílel, tak by mohl zničit toho drona, tyjo. Jakože on ale po mně nestřílí. A proč po mně nestřílí? Kdyby po mně střílel, tak by se třeba netrefil, že kolikrát do mě. A vypnul by toho drona a byl by klid možná. Takhle asi nefunguje úplně. Tak vyzkouším jen tak do kamery. To ani nelze, to prostě prostředí, to ani nebudu dělat. A to píchám, hele. Ale on sem furt prostě, on sem vůbec nemíří, takže teoreticky bych to mohl zkusit přeběhnout. Nevím, jak to teda dopadne ovšem. Ale milé rád to vyzkouším. Bych aspoň mohl běžet. Onem! Onem! Jo, on tam furt střílí, kámo, ale on si mě nevnímá, je? A tamhle už tuplem, ne? Ale dobrý, ono to vyšlo! Vyšlo to! Tak jo, takhle sice takhle pomalu se sem budu dostávat, ale bude to. To ještě nakonec ty porazím samotnou hru, samotný chyby hry, ty jo. Ale napište mi fakt, kdo to hrál, samozřejmě i ty Lukáši, napište prostě, jestli vám tohle ta stejná chyba stala. Nebo to není třeba chyba, jestli to je prostě, aby to bylo těžké, já fakt nevím, ale jestli se vám to prostě stalo, mi napište. A jak jste to třeba vyřešili, jestli jste to řešili stejným způsobem. Hele! No mě zase ubral tady někdo z balkonku. Já jsem slepej, ani ho nevidím. Halo. Kde seš? Co? Oni teďka dej nám... Co? Jako, počkej, to jsem nechtěl. Kde jste se tu jako vyvzali? Najdu zničili prostě tady... Co? Halo, oni tady nebyli, ani jsem se tam proskomával, oni tam už žádný vojáci nebyli. Mě říkají, že se tady vždycky objeví, když projdu nějaký patro třeba. Jakože aj. Dobrý, jak já použiju ten. To nebylo moudré. A zas po mně někdo střílí. Jo, jasně, on je tady. Dobrý, už jsem si chtěl říct, že po mně střílí přezeď. To už bych fakt asi nevydejchal. Dobrý, takže jo, vím, dobrý, je to fakt z balkonku. Moje podezření bylo správné, takže aspoň, že tak. Dobrý. Ale tak počkej, já teďka tady než vlastně počkám na tyhle ty šuliny, když si tady přiběhnou. Stejně takhle vemu kulomety, když to s tím becekem obtížné střílet, s dotačáčkem. Proč on už nestřílí? Jo, střílí, furt střílí, dobrý. Přiběhnou vůbec, asi ne, co, na to píchám. Dozničit tady toho záškodníka. I tohle, který by mě taky vzbuzuje nenávist. No spíš nenávist ke mně má nějakou. Takže... Takhle jako srabáček. Je mrkev, výborně. Ale doufám, že ten droid jako v pohodě, ten sem furt střílí do země, výborně. Hele, já bych to tady viděl asi na znovu uložení. Takhle. A posoval dále. Jsem rád, že to takhle vychází, jo. Mohlo to dopadnout daleko, ale daleko hůře. Moje teďka tady fakt ty týpci jsou, jak to se tady ale dělají? Jsem to tady předtím
proskoumával, tak tady prostě nebyli. Šiškeba pryč. Ne. Ach, to je chyba. To je chyba! Kam on zase jde, ten blbec? On jde do něj? Nejde do něj. To byla chybička, to se trošku nemělo stát takhle, no, nevadí, hele. Ale víme, můžeme se prostě ze svých chyb ponaučit. Takže tak. A zase jsem dal na touchpad, výborný. To se taky mohl ponaučit si těch chyb, tyjo. Dávat, vole, furt ruku na touchpad. Hele, ty vole. Doufám, že to vyjde. Musím teďka takhle prostě spalovač, protože to je prostě jistota, že jo, prostě na ránu. Jaký pak, co pak. Tak, výborně. Tohle by teďka mělo být jakoby čisté, že jo. Tady by to mělo být i v pohodě, doufám. Jak jsem tady probnul, tak by to se tady nemělo být nic závadného. Ohle, hele ho. Spalovač. Už není teda, ovšem. Znovu to tady uložím. Musím teďka fakt ukládat, musím fakticky ukládat, protože není jiná možnost, protože ten spawner bych jaksi nevyužil úplně. Ak sakru, tamhle už jsou, počkejte, ten kulomet. Tak počkej, já teďka možná teďka udělám sledovací, teda operaci jakože průzkumnou, takhle. Protože bych řekl, že se tam teďka z ničeho nic zase objevili, ne? Nebo ne, ale ten tady furt je, furt tady jsou takhle stejně, je počkej, tadyhle někdo je, mi ukazovalo, no. No víš, že tady už zase jsou. Kolik tady zase je, ty jo. A co se nevyplo, ty vole, proč je to nevyplo, kurňa? Mělo je to vypnout přeci. Tak pojďte. Jdete? Možná neplu na mě všichni, protože to bych úplně neuvítal. Ale, že oni jsou zase... Já ti nevím teďka, já nevím. Jo, už dal. Tak, vymři. Co další? Další půjde na odpis. Teď tohle bude na dlouho, to jo. Tohle bude na hodně částí, to jo. Jestli to vůbec zvládnu. On se tam zasekává od toho kulomet, teda u toho droida. Drona teda. Nevím, proč říkám droida. Droid a dron, to je asi celkem rozdíl, ne? Nebo není? Já tyhle teďka nemám shinies úplně. Jo, on míří na mě, koukám. Není pěkný. To jsou teda fakt dobrý vyhlídky. Ale já to asi uložím teda znovu, protože proč ne? Je to potřeba, unapiju se ještě na to znovu. A jako... Teď teda to bude asi nejtěžší část, protože... Jak vidíme... On jako už míří na mě. On míří na mě! Jako halo, jak to, že teďka o mě víš najednou, to se jako slyšel ty kroky, když kolikrát ani nevíš, vůbec nemáš shinies a teď najednou s... Tak počkej, znovu... Tak to teď zase... Aha. Jo, dobrý. Takže tam byl ještě nějaký pan odstřelovač. Jakože se spalovačem. Takže... Tak jsem teda celkem hodně jako na ráně, evidentně. A tak nějak hodně pochybuji, že to vůbec dokážu, no. A když to nedokážu, tak se přes tohle už nehnu. A když se přes to nehnu, tak tuhle hru nedokážu. To dá rozum. Tak to tady uložím znovu. Pro lepší pocit, že teď mám vypnutýho zmrdečka jednoho. A teď já dokončím to, co jsem vlastně ani nezačal skoro. Že vypustím zase tadyhle pana Krysomíra. Jdu to tady ještě jednou probnout. Teď jsem tak nějak míří, což je hodně špatný. Tamhle zase někam střílí. Ten zase střílí někam špatně. On střílí po něm. On se snaží vyplout jeho, nebo jak tomu já mám rozumět. Tamhle se mám dostat, ne? Asi pravděpodobně. Ale já nevím, já ti teda nevím. Teď fakt nevím teďka, co mám úplně udělat, takže já se to zase kousat, to je špatné, to je hodně špatné, doufám, že to zase za chvilku odsekne, že to musím zase nějak zprovoznit. Já právě nevím, jestli tohle vypnu, asi jo vypnu. Bude tam dál střílet, bude tam furt dál střílet, výborně, že to nebylo na něj. Ale s tím sekáním to nepůjde úplně moc dobře. Jo, zdá se, že dobré.
Teďka jsem se tyjo musel ještě podívat, tyjo, kolik to má, tyjo, on už to má teďka 40 minut, tyjo, takže už mám dvě části, tyjo, ale tak to byl jsem teďka nejdelší a nejtěžší misi, kterou jsem hrál, tyjo. No samozřejmě, že jsem nehrál to poslední, takže teprve bude asi taky zdaváří pěkně. Ale dobrý, ha, takže já to vemu takhle. Nějak zkusím to vzít takhle nějak rychle šmahem. Skončím to s naším vztahem. Nevím, jak to bylo. Ale no, no, už střílí chlapec. Už střílí, já to nedám, protože já jen udělám pohyb, tak on mě prostě hnedka sejme, já už to úplně vidím. Čiže když bych se skrčil, jo, to mi asi sejmul, no. Testíček. A mě tam ještě něco ubíralo, ty vole, jakože ne, no ty jejich střely, mi se zdálo tam jakoby ještě něco víc, jakože ještě něco navíc mi tam ubíralo, zdálo se, jestli mě ještě nestřílelo ty vole z nějakého zase z balkonku, ty vole. K sakru. Takže bych je zkusil teda vypnout nějako. Ale jako jak je mám vypnout, že jo, zase na druhou stranu, když to prostě nejde, když jsme to viděli sami, že jo, jsem po něm střílel a on to prostě prolítávalo úplně jinam. Takže to úplně taky není taky možnost, teda asi. Správná možnost. No ne, to projít. Takže jsem ho vypnout mohl? Ono asi teda... Protože já jsem jako když jsem viděl, že to prostě nic nevykazovalo, jakože nějaký... utrpení jeho, že by aspoň nějaký jiskry nebo tak něco. Tak jsem to prostě vzdál, že jo, takže to evidentně půjde je zničit. Tak to je dobrý vědět ke konci hry, že se teda nakonec dají zničit, že to asi není chyba hry, ale chyba mnou. No já to takhle zkusím teda vypnout takhle. Takhle srabácky, protože prostě nemám jinak možnost. A už se zde čmoudí, výborně, už bouchnul, super. Já jsem chtěl přebít a nestřílet, pane bože. Taky jak to tam vypadá dál. No jo, tamhle už ho vidím, ha, už ho tam vidím, tak tohle je ten záškodník, který mi tam ubíral. Já jsem si to myslel hnedka, že tam někdo musel být ještě. Takže ty vymři. Následuje uložení. Takže jsme se dostali celkem dál. Tak a... A teď to teda vidím tak, že musel se tak asi proběhnout k ním, protože... No to teďka vlastně tady to bych nemusel ničit, že ten mě nevnímá, ten je v pohodě. Teďka bude hlavní záškodník tady ten ještě. Tím se na nějak dostanu, viď? Možná. Au, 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 to jsi mi nemusel, ty jsi mi teda ubral zase dost, jo, jakože, frajere. To je teda fakt pěkný zmrdejšek, ty jo. Nevím, teďka to asi nevíde, co, úplně. Když mohlo by. Oni ať se tam ten mě nevnímá furt. Tak ale, dobrý, bum. Tak, výborně. A furt tam po někom střílí, to je, on tam furt po někom střílí. Počkej, ho nevypnul. Aha, tak to je chybička se dalo udělat, jo. Já jsem myslel, že jsem ho vypnul, že jsem toho kometu vypnul. No tak to ne, tak to teda ne, tak to se teďka ještě teďka to napravím, teďka vemu zase Krysomíra. Vemu Krysomíra a vypnu ho. Vypnu, kolik mám Krysomíru, ještě mám dva, viď, myslím, že. Jo. Tak jo, já tam rychle proběhnu. Vypnu si ho, protože to mi tady nějaký bude ještě dělat. Tak, záškodničit. Ale obávám se teďka už, teďka ten kulomet se nějak bude podpomnět, já ten kulomet, tyhle droid. Dron. Že půjde po mně si myslím za chvilku. Až mu dojde, že tam nikdo není. Což mu vlastně nikdy nedojde, ale dobrý. Tak, takhle. Už hoří nebo ne? Já by mi to pak zase nevyplo, tyjo, ten výbuch. Dobrý, bum. Jo, výborně, hele, super. Tak teď mám velkou šanci, tam mám zatraceně velkou šanci. Stejně ho zničím, stejně ho musím zničit, protože tam stejně jak on střílí tam, kam já potřebuji... Budu jít. No jo, to se dalo čekat, že si mě všimne zmrdeček. Ah. Počkej, on zase střílí nám. No dobrý. On střílí nám, počkej, já bych potřeboval něco ale přesnějšího. To taky nebude úplně přesný, to vrchol přesnosti to taky nebude, to já musím prostě střílet takhle. To vyjde, to vyjde. On furt střílí nám, on furt střílí nám. Výborně!
Výborně! Tak jo, uložit. A teď doufám, že to tam půjde nějako prostě normálně vejít. Prostě do těch dveří to tam rozkopnu a začal jsem tady a konec mise. Doufejme. Jo, že tak na klid? Tak. Hele, jo, pojď. Jo! Tohle mise, která trvala nějakých 43 minut nebo kolik, to je teda zatraceně hodně těžká mise a já jsem velice rád, že jsem to dokázal nakonec s pomocí svých geniálních sil. Vyzeral jsem nad chybou hry, teda pokud to fakt byla chyba, nevím, jestli to náhodou nebylo fakt jenom stěžení, jo, to fakt nevím, jestli o tom víš něco, Lukáši, tak mi to určitě napiš mi to, jsem na to zvědav, protože pak bych to nerad tu hru shodil v hodnocení, jo, díky mé třeba neschopnosti nebo tak něco, jo, díky mě špatným domněnkám. Já jsem tak rád, dámy a paní, já jsem tak rád, že jsem to dokázal, ty vole. No jasně, jak jsem si to myslel, samotný Nakonaki, no jo, to bude teďka ta největší korporace. A to se podíváme až příště dneska, za prvý, nemám už místa moc. Za druhý jsem vykl z toho už vyčerpán, protože mi tam to celkem občas štvalo. A navíc, nevím, co jsem chtěl říct. Prostě já to teďka píchám, doufám, že se vám to líbilo, můžete dát palec nahoru a určitě mi fakt napište, jestli se vám teď ta stejná věc stala a jestli to je třeba chyba, jestli o tom fakt něco víte víc, jestli to je fakt chyba, nebo to je prostě normální takový trik, aby ta hra prostě byla ještě těžší, jakože teda se jim to povedlo, musím říct si to jako jo, aby prostě ten hráč musel trošku si zase poradit jinak, než se prostě, že se znovu zrodí, že musí trochu nějak hospodařit ze životy, takže jestli to fakt takhle je, tak mi určitě napište, jestli o tom fakt něco víte, tak. Neváhejte a pište, já budu určitě rád, když mi to napíšete, protože mi to fakt zajímá. A jako, můžete se podívat na minulé části, zda jste neviděli, můžete se podívat na cokoliv chcete, můžete jít do seznamu videí, tam si vyberte dle z vašeho uvážení, dle vaší chutí, vyberte si tam hru nějakou, je tam celkem dost dokončených, takže si vyberte, není na co, teda není proč se nepodívat. Není důvod se proč se nepodívat takhle. Takže užijte prázdnin, užijte si krásného vedra a mějte se zase příště u další poslední mise Nakonaki Devastation hry. Čus.